Med a tuk musí být rozpuštěný. A pak přidávám 650 gramů hladké mouky a lžičku sody. To znamená ty první ingredience všechny dohromady a pak zaděláváte moukou. Když je to těsto vypracované, co s ním dál? Těsto dávám do mikrotonového sáčku a do ledničky. Takže musí odpočívat chvíli v kladu. Musí být to těsto silnější na ty veliké tvary? To samozřejmě. Já tady na ten základní korpus věnce rozvaluju celé těsto. Ano. Celou tu dávku Celou vlastně. tu dávku. To znamená z těch zbytků potom ty hvězdičky. A z těch zbytků potom krásně stačí na hvězdičky nebo na jiné ozdoby. A já jsem si tady u vás všimnul tady toho udělátka. On je to takový kombajn vlastně, takové velké vykrajovátko na ten věnec. Jak jste k tomuhle dospěla? No tak já jsem začínala tím, že jsem měla vykrojenou formu z papíru, nebo jsem obřezávala talíře, ale... Takže nožem vlastně tu šablonku? Nožem šablonku. No a potom mě viděl můj táta, takže mi tohle nechal udělat u svého známého, což mi strašně urychlilo, usnadnilo práci. A pravda je, že to vypadá trošku zvláštně. Taková součástka z nějakého stroje. Přišla jednou kamarádka, ptala se mě, proč mám doma náhradní díl do traktoru, ale... Plát je vyválený a teď já ho přenáším na plech s pečícím papírem, protože takhle velká věc by se mohla při tom přenášení z válu na plech deformovat. Já už tomu rozumím. Takže teď z toho zbylého těsta se vykrájí trošku tenčí. A to jsou ty dekorace vlastně, ty ozdůbky. Částky na dekorace. Používám hvězdy, andělíčky, srdíčka a je potřeba na adventní věnec samozřejmě mít 4. Protože jsou 4 adventní týdny, ano, a 4 svíčky. Ano. A teď se zeptám, máme vykrojeno, jak ten perník před pečením. Já vím, že se perníky potírají buď rozšlehaným vajíčkem, někdo používá jenom žloutek. Potíráme? Já před pečením nepotírám a potírám, až když vyndám z trouby a perník vychladne, jenom tak lehonce vlahý, tak žloutkem s malinko vody, aby získal lesk. A teď mi ještě prozraďte, ty velké pláty, ty kruhové, jak dlouho pečete oproti těm hvězdičkám? Tak to samozřejmě ten korpus se peče zhruba 1/4 hodiny při 180 stupních. Je to silnější těsto, takže delší dobu. Ty hvězdičky potom nějak poměrně kratší dobu, to je potřeba hlídat. Takže spousta perníkářek říká, jak potom sedí u té trouby a nahlížejí těmi dvízky dovnitř. Já to cítím. Takže vy to máte už takhle vymakaný. Do té dekorace samozřejmě nakonec se musí vykrojit malým vykrajovátkem kulatým kolečko, aby se tam dala umístit svíčka. Takže každá dekorace musí mít svůj otvor vlastně. Na svíčku. Na svíčku. Hvězdy máme upečený, Karolíno. Co jdete dělat teď na tom válu? Teď se tam musí ještě do těch teplých vlastně do horkých. Tvarů do horkých zapasovat svíčka. A ta už tam zůstane v těch hvězdách? Svíčka tam už zůstane. Takže to vlastně trvanlivá dekorace. Ano, ale je potřeba ji trochu protočit, aby se dala svíčka vyměnit. Aha, takže kdyby to nesedlo, tak aby ta úprava ještě byla možná. Buď, nebo až vám dohoří, tak novou svíčku. Aby byla snadná takže výměna. Takže je to praktický vlastně strašně. Jo, už tomu rozumím. Ale potíráme vajíčkem až za chvilku. Až za chvilku. Teď to máme moc horký a vajíčko by se v podstatě, nebo ten žloutek by se v podstatě uvařil. Perníčky máme upečené, schladlé a navíc krásně lesklé. A teď jdeme na práci s bílkovou polevou, ale to je takový fenomén. On je to sice pořád stejný recept, Karolíno, ale každá perníkářka to dělá jinak. Tak já bílkovou polevu šlehám ručně. Trvá to zhruba 20 minut. Ta poleva musí být opravdu tuhá. Musí držet na tom šlehadle, na tom, čím šleháte. A používám moučkový cukr. A na jeden bílek kolik moučkového cukru? 150 gramů. A citronovou šťávu nebo citronovou? Kyselinu citronovou dávám lžíci a trošku škrobu. A potom pro to barvení se ta poleva to gelová barvička, tu znám gelovými vlastně. Barvami. Dortařky používají běžně. A ještě mi prozraďte, u té bílkovky, vy jste říkala, že ji šleháte ručně. Proč ne šlehačem elektricky?
Při tom šlehání elektrickým šlehačem se tam dostane moc vzduchu a ta poleva je potom příliš křehká. Takže odpadává. Odpadává a taky tak dlouho nevydrží. Tady tu ručně šlehanou polevu můžete udržet v lednici do druhého dne určitě. Proč začínáme těmi hvězdičkami, to mi řekněte. Hvězdičkami začínám, protože já vlastně nikdy nevím, jak ten věnec dopadne, jak bude vypadat. Já zdobím tak, jak mě napadne a potom se vlastně líp se přizpůsobí ten korpus těm prvkům se svíčkami, než obráceně. Takže vy nemáte žádný mustr třeba na ten finální vzor, jak to bude vypadat? To určitě nemám. A tu bílkovku vy nanášíte, já jsem si všiml, to je polyetylenový sáček, poměrně silný, s malým odstřiženým růžkem? Ano. Žádná špička? Žádná špička, odstřižený růžek. A ta poleva se samozřejmě musí pokládat v podstatě z vrchu, pořád se tlačí na pytlík a poleva si tam hezky lehá. Lehá, ano. Protože spousta lidí si myslí, že ono je to vlastně takové malování, že se to roztírá, jako když píšete perem, ale ona to pravda není. Není. A ty větší plošky ty potom roztíráte štětečkem. Ty potom roztírám štětečkem, ty štětečky si různě upravuju, mám různé velikosti štětců, i si je stříhám, aby měly požadovaný tvar, třeba do špiček, abych se dostala. A ta poleva, má to pořád stejnou konzistenci, pořád stejnou hustotu i na to roztírání v těch ploškách? Na roztírání polevu ředím, trošku zase kyselinou citronovou. Když je hotová ta základní kontura, musí se nechat zaschnout, protože potom při práci se štětcem by se rozmazávala. To znamená, teď můžeme ty plošky vyplnit. Teď můžeme vyplňovat plošky a ty tenké plošky na okraji vyplňuju s ředěnou bílou polevou. Čím ředíme? Ředíme kyselinou citronovou, může se ředit i vodou. A ty větší plošky potom červenou gelovou barvou. Ano. Taky mírně naředěnou. Vybíráte štětečky podle velikosti těch plošek? Vybírám. Protože vy jich tady máte celý sortiment těch štětců. Na ty větší plochy může být trošku větší štětec, ale zase do těch krajů je potřeba malinkým štětečkem jenom lehce tu barvu natlačit, aby se neobarvily kontury bílé. Vy jste se teď pustila do té podstavy a tu zdobíme čistě bíle, ale já jsem na jiných věncích viděl, že i tam používáte barvičky. Určitě ten korpus může být celý třeba barevný, natřený celý barvou a potom jenom kraje se zdobí bíle, to je podle fantazie. Ale ještě mi prozraďte, když se ten oblouček nepovede, jde to napravit? Jde to určitě napravit, dá se to opravit párátkem a když ten oblouček občas není úplně tak akorát, tak myslím, že v té celkové ploše se to ztratí. Tak my máme ty všechny prvočinitele nazdobené, je jich celkem 5, ale teď by mě zajímalo, jak to pospojujete dohromady. Tak ty hvězdy se na korpus zase připevňují tou bílkovou polevou. Ale vy ji nenanášíte ze sáčku, vy to máte lžičkou. Už lžičkou, protože je tam potřeba jí dát přece jenom víc. Ono to pak asi i delší dobu musí se vytvrzovat, že? Určitě. Je to potřeba s tím nic nedělat aspoň den. Je to jistota. To znamená přilepit a den si toho nevšímat. A den si toho nevšímat. A teď mi prozraďte to poslední tajemství, kde se vezme ten hvězdný prach na těch hvězdách. Tak to je perleťová, pudrová zlatá barva. A tu já taky znám, vlastně dortařky hodně často používají. Jak se s tím pracuje? S tím se pracuje velice jednoduše, to se už zasuchá, jenom popráší štětečkem. Takže advent a Vánoce můžou začít. A Karolíno, teď mi dovolte poslední otázku, úplně nakonec. Takhle u vás doma vypadají každé Vánoce. Kolik těch věnců nazdobíte každý rok? Já myslím, že loni jsem jich pekla asi 30. Rozdávali se známým, příbuzným. A všichni brali s radostí. Tak já myslím, že takovéhle umění, že to opravdu stojí za viděnou. Pokud byste chtěli vidět těch perníčků Karolíny Zavřelové ještě víc, tak zajděte v Praze na Slupy do skleníku Botanické zahrady na velkou adventní a vánoční výstavu. A nebo zalistujte novým vydáním časopisu Perníčky a medovníčky. Tam těch perníkářek najdete ještě daleko víc. A nezapomeňte, další díl naší televizní dortománie už příští sobotu ve 20 hodin večer. Budu se těšit.
Partnerem pořadu je firma Fiala Praha, dodavatel nejširšího sortimentu surovin a pomůcek pro cukráře, pekaře i kuchaře. Více na www.fialapraha.cz. Hýčkání rodiny začíná v kuchyni. Oresy? Dostupné kuchyně s elegancí. Za chvíli uvidíte Public tipy. Jogobela, Jogobela, přírodu hned u sebe máš, když ovoce čerstvé si vychutnáš. Extra velké kousky ovoce v krémovém jogurtu. To je Cot Jogobela. Každý den radost má. Mukosolvan uvádí Mukonazol Plus. Film o Rýmě, o ucpaném nosu, svobodě, uvolnění. Mukonazol Plus. Dýchejte volně nosem. Léčivá látka uvolní váš nos rychle a éterické oleje osvěží nosní sliznici. Mukonazol Plus. Dýchejte volně nosem. Nyní. Chtěli byste mít levné povinné ručení? To dnes nabízí kdekdo. Přáli byste si levnější povinné ručení? I takové existuje. Pokud ale hledáte nejlevnější povinné ručení, zkuste nabídku Slavia pojišťovny. Slavia pojišťovna. Extrémně levné povinné ručení. A teď pozorně poslouchejte. Nyní navíc dostanete pojištění dopravních pokut zdarma. Slavia pojišťovna. Jogobela. Nová Cot Jogobela. Ovocný ostrov. Fantastický ostrov ze šťavnatého ovoce v moři lahodného jogurtu. Vyzkoušejte nyní.